Vítejte u dalšího dílu našeho podcastu, ve kterém rozebíráme vše od osobních financí až po velké ekonomické trendy, ale dneska dovolte, abychom stejně na začátek otevřeli takové menší reklamní okénko. Naše firma AME Finance tak se neustále rozrůstá a aktuálně hledáme nové talenty. A konkrétně teda je to na pozici asistentky jednatelů, což jsou naše dvě maličkosti. A, a potom hledáme někoho na pozici specialista, specialistka v oblasti a, pojištění. Takže pokud máte zájem pracovat a, v dynamickém kolektivu, v mladém kolektivu a v krásných kancelářích a pod teda úžasným šéfy, tak jste to možná koho hledáme. Asistentka jednatelů bude zodpovědná za organizaci pracovních schůzek, a, komunikaci s klienty a samozřejmě podporu celého našeho týmu. Na pozici specialisty, specialistky v oblasti pojištění, tak budete připravovat pro klienty plány právě teda pro jejich zajištění pomocí různých pojistných produktů. Budete analyzovat celkově trh s pojistnými produkty a v neposlední řadě servisovat už stávající klienty, kteří už s námi nějaké pojistné smlouvy sjednali. Pokud vás některá z těchto pozic zaujala, tak se neváhejte podívat na naše webové stránky www.amiefinance.cz do sekce Novinky, kde se dozvíte blížší informace k oběma pozicím. Připojte se k nám a pomozte nám formovat svět financí k lepšímu. Těšíme se na vaše CV a ideálně teda se CV na nějaký krátký motivační dopis. Oboje můžete posílat na e-mail kariéra A teď se pojďme bez dalšího odkladu pustit do tématu dnešní epizody. Dobrý den, vítáme vás u další epizody našeho podcastu Finančně gramotní. Naším dnešním hostem je výkonný ředitel Verdy fondu Farem Václav Štekr. Vašku, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Dobrý den, Václavy, ode mě. Já začnu jenom první otázkou. Jak vůbec vlastně vznikla myšlenka založit fond zaměřený právě na zemědělství v rámci Verdy Capital a proč právě i zemědělství vlastně vůbec? ta úplně původní myšlenka, myslím, že je do roku 2020 sahá, kdy my jsme kopili první farmu, bylo to na západě Čech, AV Holding, tenkrát ještě kupovala Kateřina Zichová, Verdy Capital, řekněme na sebe bez té myšlenky, že by se do toho měli pouštět nějací další externí investoři. To znamená, Verdy možná i oportunisticky vstoupil do toho zemědělství, ne úplně s tou myšlenkou dalšího rozvoje. Uh, Verdi Capital má historii od roku 2012 na českém trhu a uvědomili jsme si po nějaké roce, po nějakém roce držení, že ta transakce byla velmi výhodná. Uh, začalo se nám líbit vůbec to hospodaření té farmy, nějaká ta stabilita, vůbec ten profil toho zemědělství jako takového. Proto jsme v roce 2021 přidali druhou farmu, tentokrát na Jihlavsku, na Pahřimovsku. A ta set, a se, to se jmenuje Agrospol, starý pelhřimov, rostlinná výroba, tomu se pak dostaneme asi později. A Nechci říkat, že už z té oportunistické stránky jsme si k tomu vypěstovali nějaký vztah, ale možná by to neznělo úplně pateticky, tak jako my si řekli, líbí se nám to, možná bychom to nechtěli exitovat a jenom z toho vykešovat nějaké peníze, ale možná bychom to chtěli někam dál posunout a budovat to portfolio širší. Samozřejmě nemáme jako neomezené prostředky, nestojí za náma úplně nějaký oligarcha, takže jsme si řekli, co s tím teď dál. Nabízela se varianta exitu, která byla na stole a pak si teda trofnu říct, že i z nějakého mého tlaku no, popudu jsem řekl, pojďme to teda otevřít externím investorům, pojďme s tou udělat regulovaný subjekt, založili jsme teda fond kvalifikovaných investorů, SICAF, a řekli jsme, pojďme na to zkusit brát nějaké peníze, a ukázat investorům, že i oni nemusí mít tady nějaká svá menší políčka, ale mohli by se stát investory, i jako ve farmách samotných, což úplně není za mě nějaký biznis, do kterého by se pouštěl každý, protože ono jako řídit farmu není přesně to samé, jako mít nějaké pole a propachtovat ho někomu a jde vám z toho nějaký cash flow, ale musíte už mít nějaké lidi, musíte mít stroje, už je to řízení a celý ten management, korta prvo výroba už není úplně jednoduchá. Takže jsme řekli, zkusíme to nabídnout lidem a myslíme si, že by ta poptávka přesně z toho sentimentu, že tady lidé jako mají vztah k zemědělství obecně, historicky, tak si myslíme, že by se to mělo na trhu lidem líbit a myslíme si, že i ta výnosnost toho, jak my jsme viděli, jak nám ty dvě farmy se hezky zhodnotily za ty první dva roky, že by o to mohl být zájem a tam teda vznikla myšlenka, pojďme s to udělat regulovaný subjekt fond. Uh, vy jste zmínil nákup nejdřív jedné farmy, dneska vlastně ve fondu jsou už tři, je to Agrovilt Nová VES, druhá Poběžovická a Agrospol Starý Paleřimov. Uh, jak vůbec vypadá takový proces toho výběru a vlastně akvizice uh, té farmy, protože to asi taky není úplně jednoduchá věc? Není to jednoduchá věc a to si říct, že vůbec ten nákup těch farem a dostat se k ním najít je asi alfa omega vůbec i celého fondu nebo jeden z těch klíčových faktorů vůbec, co determinuje, jestli ten fond bude úspěšný. Protože vy samozřejmě musíte jako každý fond, takže je to realitní fond nebo zemědělský fond, jsou tam nějaké úspory z rozsahu a musíte růst. To znamená, my taky potřebujeme, teď máme, jak jste správně řekl, tři farmy a chceme samozřejmě růst. Já si netroufnu říct, jestli dneska to bude sedm farem, deset farem na konci. Ten konec taky není úplně determinovaný, jestli to je rok 2030. Jo. Zatím je to Evergreen fond a chceme ho držet, dokud budeme mít síly a chuť a investoři nám budou věřit a budou chtít s náma dál investovat. A jestli skončíme na 7 nebo deseti farmách, jak se mě často klienti ptají, já nevím. Dneska jsme na nějakých 5 tisících obospodařovaných hektarech. A to už si myslím, že je nějaký, nějaká velikost, která už nám přesně ty úspory z rozsahu poskytuje. My když se rozhodujeme, jakou farmu zvolit, tak samozřejmě první, na co se koukáte, je poloha. Nejsme úplně jako vyhranění, že to musí být, ačkoliv dvě farmy máme spíše na západě nebo jeho západě, na Plzeňsku tu druhou, tak jak říkám, máme i Pelřimovsko a teď se i díváme na Severní Moravu, díváme se i na Jižní Moravu, takže určitě nejsme vyhraní, kde přesně, ale zajímá vás nadmorská výška, úrodnost a tak dále. To znamená vůbec jako ta půda, zajímá vás přesně uh, co vy s tou farmou dokážete udělat, jo? jestli je v nějakém distresu, protože koupit jako naleštěnou farmu, samozřejmě dneska ty farmy jsou tady, někdo je prodává, ale jako to je něco, co fond, pro fond není úplně výhodná transakce. Takže vy se díváte, tím pádem přijdu k těm k ekonomickým ukazatelům. Jo, je to, nechce, aby to znělo, oni jsou jako na zemědělství se dá dívat i nějak jako hezky, jak to rozvíjet dále, samozřejmě musíte se i jako fond dívat hlavně na finanční ukazatele. To znamená, zajímá nás, jak je ta farma zadlužená, jakou vůbec má možnost nějakého dalšího rozvoje, jakou má diverzifikaci vůbec, jestli to je jako čistě rostlinka, živočišná, jestli má nějaké další aspekty, které nás zajímají. Teď můžu například zmínit, že v rámci té diverzifikace my se díváme jako na výstavbu solárů na brownfieldech nebo na střechách těch stájí a tak dále. Že jsou to nějaké jako angly, jak se tak říká hezky anglicky, jako ty úhly, jak z toho vymáčknout ještě nějaký dodatečný zisk. Takže tohle všechno my, na tohle všechno my se díváme a pak nás samozřejmě zajímá, jestli to je ta prvovýroba, na kterou my se jako specializujeme, aby nám to zapadlo do té naší strategie, toho portfolia a hlavně kolik i vlastní pozemku na nakolika hospodaří, protože ono, aby my se díváme na farmy, kde chceme, aby měli hospodařových aspoň tisíc hektarů. Tam dochází k nějaké plné utilizaci traktoru a vybavení a strojů. Pokud je to menší, bychom se bavili třeba o 100-200 hektarů jako nějaká rodinná farma, což je naprosto legitimní. A tyhle farmy tady fungují a budou zřejmě i fungovat tak pro nás se to už úplně nevyplatí. A taky se díváme i na vlastní půdu, to znamená jenom na pachty, to znamená, kolik mají pachtu, jak dlouhé jsou ty pachty. Jo, abych mohl jít do detailu, nechci vás úplně tím zatěžovat. To znamená, těch aspektů je tam hodně, ale úplně na první dobrou, když se dívám na nějaký, jakože mi na stůl chodí desítky nabídek, je to, kde ta farma je, na kolika hospodaří, hektarech a jakou má, jaké má finanční výsledky v rámci potom, řekněme, toho vyhodnocování a sledování té výkonnosti těch jednotlivých farem, tak možná, jak to probíhá ten proces zase nějakým způsobem takhle hezky zjednodušeně, jako tyka jste odpovídal, a, a, případně se to má nějaký vlastně odlišnosti oproti, řekněme, jako jiným typům fondů, nějaký svoje vlastní specifika, Určitě nedá se to porovnávat, že si postavíte ty farmy vedle sebe a podíváte se přesně na ten finanční výkaz a řeknete, takhle je lepší než tady ta a tady je lepší než tady ta. To je jako obrovské zjednodušení a každá ta farma má svoje specifikum. Až, ať už je to tím zaměřením na tu živočišnou výrobu, rostlinou výrobu, tak je to například i strukturou jako příjmu. Kolik, jak je závislá na dotacích? Kolik procent ze celkových příjmů tvoří dotace? Jo, Jestli je to v biorežimu? ta farma jako v ekorežimu jste nebo, jste, nebo jste v konvenčním režimu. Na tom všem se odráží vůbec to celkové hospodaření farem, jestli to jako cirkulární ekonomika, nebo jako my máme jednu z těch farem zaměřenou právě v tom ekorežimu, čistě na krávy bez držní produkce mléka, to znamená jako masné krávy, tak vám to úplně vlastně mění tu strukturu těch příjmů, mění vám tu bez ty finanční výkazy a nedá se na to dívat jednoduše, si postavíte nějaký yield vedle sebe a prostě řeknete, jo, tady ta vydělává víc, tam má vyšší EBITDA, ta se mi líbí víc, protože i přesně pak se to odráží v té ebidě, že někde můžete mít ebida margin prostě násobcích té jiné farmy, ale to neznamená, že ta farma je lepší. A to samé pak jsou i ty další kroky, co se s tou farmou dá dělat. Jo? To znamená, vy můžete rozvíjet přesně po té finanční stránce, po těch jenom čistě jít po číslech, anebo pak se přesně můžete dívat na nějaký rozvoj i do budoucna, investovat nějaké, nějaké investice, nějaké kapexy a říct, OK, tak úrodnost půdy dokážeme zlepšit, plodnost krav dokážeme zlepšit, to sám samozřejmě neodrazí hned ten první rok, ale nějak v čase a na tom se dá všem pracovat a záleží, v jakém stavu ta farma je, my přebíráme farmy nebo díváme se na farmy, které jsou, jak říkám, naleštěné, ale spíš bychom se chtěli zaměřovat a díváme se nebo rádi se díváme, jako většina uh, podnikatelů jak se říká, jako buy low, sell high, tak se díváme na farmy v distresu. A to jsou samozřejmě ty nejlepší transakce, pokud se k ním jste schopni dostat. Není to potom o, právě trošku problém, anebo zkreslení při v podstatě oceňování fondu jako takového, při tady ty přesně faktory, který se zmiňoval, tak v podstatě si myslím, že se do toho ocenění vlastně nedají promítnout. Nedají se hned promítnout, samozřejmě u účení tam musíte jít podle nějaké metodologie, jo, pochopitelně fond má znalce certifikovaného, pak mají auditora, PwC, to znamená přesně a nějakého obospodařovatele, což je u nás investiční společnost Winstore, jak byste řekl, tohle to v tom nevykážete, jo, já s tím i malinko bojuju, protože samozřejmě každý poradce nebo i klient by chtěl vidět, že se mu ta investice zhodnocuje nějak lineárně. Jo, jako jsou nějaké fixní určené dluhopisy, řekněme nějakou měsíčně, kvartálně. My sice máme kvartální oceňování, ale já nedokážu každý kvartál přehodnotit farmu a přesně říct, jo, tady se nám ta plodnost zlepšuje a ta úrodnost, tak pojďme jako zlepšit o pár procentíček tu valuaci té farmy, tak to úplně není. Jo. Ten znalec prostě musí jít po nějakých číslech, které jsou jasně determinované a říct, OK, cena půdy je taková, čísla jsou taková, tím pádem já jim můžu nahodnotit tu farmu takhle, pokud nemám nějaký další. Samozřejmě můžete tam jako zohlednit malinko tyhle ty faktory, které byste nebo já jsem popsal, ale velmi složitě. Takže přesně dochází k nějakému zkreslení, spíš ale ke zkreslení dolů, což pro ty investory je spíš lepší, když ta farma v tom fondu je podhodnocená než nadhodnocená, což hodně fondů s tím bojuje, nebo si myslím, že tady ty praktiky jako tady jako jsou a já z toho nikoho neosočuju. Je to vždycky potom o té tržní ceně, když se přijde k té likvidaci, k tomu prodeji těch aktiv, tak jestli ta cena je taková, jako vy tvrdíte, že v tom fondu je nebo není, k tomu samozřejmě můžete mít 10 razítek, ale ukáže až trh. Jo, takže u nás, říkám, když tyto faktory nezohledníme, tak jsou ty farmy spíš podhodnocené, což já považuji za malý, malý plus. Ono to platí u každé investice, ale uh, říkám si, že tady možná uh, musí být s velkou výhodou a, a velice žádoucí na tom počátku ty investory v podstatě tím seznámit, aby vlastně tady ty faktory vlastně chápali, že jsou prostě věci, které jsou vlastně extrémně důležitý do budoucna, aby dával nějaký potenciál, ale zároveň jsou to věci, které třeba se vlastně přesně, tak, jak zmiňujete, se nepromítnou v podstatě hmm. hnedka v tom ocenění, uh, aby vlastně když také navnímá ten, ten investor, tak si myslím, že s tím může být OK, asi když to potrvá takhle jako 20 let a pořád se bude říkat, to nevadí, to nevadí, ještě vydržte, protože to má potenciál. Ale, ale jako v tom počátku, jako docela mi to dává smysl, prostě můžou být farmy, které opravdu jako mají, mají velký potenciál jako do nějaký, řekněme, krátké budoucnosti nebo ne tak vzdálený budoucnosti, ale prostě zatím ještě jako nenastal a nebo nedozrál ten čas, aby se to vysloveně vlastně jako promítlo uh, v tom samotném ocenění. To, co vy říkáte, já bych si to hrozně přál a myslím si, že to, ač to lidi chápou, tak pořád se pohybujeme na, na kapitálovém trhu, pohybujeme se v investicích a lidi prostě očekávají od své investice zhodnocení. Takže já nebo náš fond musíme vždycky balancovat na nějaké hraně, dejme tomu nechci říkat udržitelnosti, ale nějakou velféru zvířat, nějakého rozvoje a snažíme se to zemědělství někam, minimálně ty naše farmy někam posouvat a hospodařit co nejšetrněji můžeme. To pak se samozřejmě promítá do těch čísel, do nějakých nákladů, renovací, ale vždycky se musíme koukat na návratnost a vždycky Nechci říkat bohužel, ale prostě tak to je, pokud máte ve fondu externí investory, který, kteří to srovnávají, jestli ty své peníze mají alokovat do našeho fondu, nebo do realitních fondů, nebo do akcí, nebo do dluhopisů. Vždycky to budou srovnávat a až bych si přál jim říct, teď to nevadí, že je ten výnos nižší, vydržte a děláte to pro zemědělství, tak takhle to je asi trošku utopické a není to tak. Proto musíme ten výnos sledovat a jít po něm. Neříkám právě za každou cenu, snažíme se ten balans někde hledat a vždycky se budeme. Investorům zodpovídat ze zhodnocení, a tak to v našem fondu je. Zatím tyhle první dva roky, musím zaklepat, dokončíme druhý hospodářský rok, tak jsme na 15% per annum pro ty investory, kteří s náma jako začínali. Už jsme tím pádem skoro ke 30%. Neříkám, že to je to úplně udržitelné, ani že na to cílíme. Když to bude k 10%, myslím si, že budeme výš než většina realitních fondů, nebo minimálně na jejich úrovni, bude to standardní zhodnocení a chceme tím ukázat, že dokážeme. Přidat něco, něco nad jenom čistou držbu půdy. Že mm -hmm. půda jako pasivní držením tady ty fondy jsou a určitě měly jako skvělé roky a držet půdu se vyplácí dlouhodobě. I my to vlastně tvrdíme investorům, že ty naše farmy půdu drží, ale chceme jim ukázat, že naším dobrým managementem a právě tím tou schopností farmy koupit a dobře je spravovat dokážeme přinést nějaký nadvýnos, který zatím se ukazuje, že to jde a doufejme a plánujeme to dělat i do dalších let. A ještě, ještě jste zmiňoval, že je klíčový ten váš management. Jak zásadně tam vstupujete dopravdy jako se svým vlastním managementem a nebo tam už zůstávají třeba, řekněme, ty původní, původní vlastníci, kteří se o to starali před tou koupí. Opět je to farma od farmy, ale vstupujeme tam s vlastním managementem, minimálně jednatelem, lomeno CEO. Tam vstupuje mm -hmm. za nás nový. Většinou je to u nás jako pan Trávníček, což je strategický ředitel vůbec fondu, který na farmu přijde a na té farmě minimálně pár měsíců je. Ale neznamená to, že vyhodíme minulý management. To znamená, záleží, jak ta transakce probíhá. Někdy máte původní majitele, kteří zároveň byli management, kteří řeknou: My chceme odejít, už je tady generační obměna, nebo nás to nebaví, nebo rádi vám to předáme, tak buď to dáme do smlouvy, že oni tam rok budou, všechno nám to předají pozvolna, nebo všechno v vozovkách víme a oni můžou v klidu odejít, anebo je tam můžeme nechat a mohou dál pokračovat. To jsou, teď třeba můžu říct prakticky, abych to jenom neříkal takhle teoreticky, na té poslední akvizici, kterou jsme udělali na konci roku, tam bylo šest majitelů, všech šest tam dál pokračuje na různých pozicích, ať to může být finanční ředitelka, ať to může být agronom, a tak dále. Mechanizátor. Oni seděli, v kanceláři. No, seděli Přesně tak, jo. To v, tom, to v, tom, zemědělství úplně takhle není. Dali jste šanci. Můžu pokračovat. Ne, ne, ne. Dohodli jsme se na, na pokračování nějaké spolupráce a uh, samozřejmě mohou odejít, nikdo ji nebrání, uh, nejsou už majitele, nicméně na farmě, a pokračují, mají k tomu nějaký citový vztah a chtěli tam pokračovat, takže jsme jim to umožnili akorát jsme si dosadili samozřejmě nahoru, to musíme i z hlediska fondu tam mít svého jednatele, vědět, co se tam děje, kontrolovat ty finanční toky a vůbec ten celkový management. Takže říkám, je to případ o případu, někdy je to předání okamžité, někdy pozvolné, někdy tam jsme spolu dál. Mm -hmm. Vašku, v názvu fondů je uh, fond Farem, takže by se dalo logicky říct, že budete kupovat jenom farmy, ale napadlo mě, jestli je to opravdu jakoby to jediné aktivum, nebo jestli třeba do budoucna plánujete i něco, co třeba ze zemědělstvím souvisí, ale není to hmm. přímo farma. To je hodně dobrá otázka, to myslím upřímně, protože... Na my... jiný nedávám. No, <laughs> já koukám. <laughs> uh, my se díváme postupem času, zase máme ty konty dva roky, na nějakou vertikální integraci. Začali jsme u farem, ve farmách chceme určitě pokračovat, i v té prvovýrobě zejména. Dívali jsme se v nějaký momenty na nějakou výrobu potravin, ono je to hezké a nám se to i pr v úzovkách líbilo by se mít vlastní biohovězí, bio biomléko, biomásla, jogurty, vyrábět nějaké vlastní potraviny. Člověk si to vytvoří daleko větší vztah, než jestli jste jenom prvovýroba, někam dodáváte pšenici, ječmen a tak dále, řepku nebo krávy, mléko. Je hezké mít ten finální produkt. Ještě jsme se k tomu nepropracovali, tak uvidíme uvidíme časem. Má to spoustu úskalí. Je to zase trošku jiný druh biznisu, než čistě mít tu prvovýrobu. A pak je i ta vertikální integrace ve smyslu nějakého podniku ať to můžou být stroje, ať to může být sila. Díváme se samozřejmě na tu vertikální integraci, která určitě tady funguje v tomto odvětví, dá se to propojit a byla by tam určitě synergie do budoucna. Já netroufám si teď říct, nebo ani to nechci úplně odhalovat, na co konkrétně se díváme, ale ano, díváme se, uvažujeme o tom. Na druhou stranu si myslím, že ta velikost toho fondu ještě nenazrála do takové míry, že teď hned bychom chtěli udělat přesně vstup do nějaké takovéhle společnosti. Nicméně určitě na to je, uvažujeme o tom, je to v našich plánech a myslím si, že to v dalším roce dvou asi i přijde. Ještě mi napadlo, už teda vlastně před té předchozí odpovědi, kdy jste zmiňoval tu lokalitu těch farm nebo pozici, že pro vás není až tak důležitá, funguje tam nějaká synergie, kdy ty farmy třeba spolu nějak spolupracují, přesto to jsou vlastně jako jiný subjekty, ale se v rámci fondu byste třeba některé věci mohli vlastně využít a tím třeba, nevím, udělat nějakou úsporu a podobně? My jsme si to, přiznám, naivně i trochu mysleli, když jsme do toho odvětí vstupovali a říkali jsme si, bude hezký kuplaty ty farmy kolem sebe a budeme tak jako vytvářet nějaké jako je, jako je zcelení těch farem, určitě tam budou nějaké synergie, úspory z rozsahu na rovinu prakticky nula. Pokud by ty farmy nemáte vyloženě vedle sebe, že ten traktor může přejet z jednoho pole na druhé, tak... Tam skoro žádné synergie nejsou. Vy si nemáte jako komodity určuje, určuje burza. Když na, samozřejmě můžete mít nějakou lehce větší vyjednávací pozici. Když kupujete hnojiva, kupujete krmivo. Nicméně to nemá nic společného s tím, že ty farmy jsou vedle sebe. To znamená, bohužel ty synergie je tam, pokud ty farmy vyloženě nejsou a ty celky vedle sebe, že si můžete pro, různě tu furt sdílet, a je to celé vaše, tak a nebo ty pracovníky a tak dále, že nemusí přejít hodinu sem, hodinu tam, tak prakticky nejsou tam synergie. To takže ta finanční ředitelka novina, tak kterou bych chtěla jít do ní farmy, když měla že jo? No, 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 právě, jo, jasně, ale tohle se třeba řekl z jednu z věcí, která ona může, jo, to znamená, my můžeme sdílet nějakou agendu nahoře, finanční ředitelku, jako nebo ředitele u nás, můžeme jako HR, můžeme do dotace se dívat, jo, takže jsou nějaké takové ty spíš kancelářské v práce, které se dají sdílet ale synergie na, na farmě samotné, tam bohužel žádné prakticky nejsou. Jak přistupujete v rámci fondu k diversifikaci, napadá mi to i z toho titulu, že na jednu stranu dává smysl, a to jste ji zmínil, vlastně hledat ty farmy jako u sebe, ale třeba i v rámci třeba potom diver, diversifikace řekněme té územní, tak jestli i třeba z toho důvodu zvažujete právě mít ty farmy na, na různých územích a, a nebo případně jste i zmiňoval diversifikaci v podobě, že některé farmy jsou rostlinné, některé živočišný. Hmm. tak a, ještě něco jako jiného, co je pro vás v rámci té diversifikace zásadní? Podle mě jste vyjmenoval prakticky všechno v rámci té diversifikace. Já asi vypíchnu to, to, to druhé, co jste zmínil, což je ta diversifikace vůbec té výroby, která se ukázala minulý rok jako klíčová když vám teď ceny nebo nám komodit, respektive hlavně komodit jako obilnin, klesly na ceny před rok 2000, prakticky 80% oproti roku předešlém, tak většina farem, nebo minim, tak, takřka všechny farmy, které byly čistě rostlinné výroby, spadly do ztráty. Já byl to jeden rok, nic jako extrémního, ačkoliv tady byly nějaké protesty, nám se to taky jako nelíbí, pochopitelně. E, byl to náročný rok, na druhou stranu, řeknu prostě, je to burza, je tady nějaký převis e, nabídky nad poptávkou, tak to je, to je, zkrátka realita. A tam se ta diverzifikace těch našich farem ukázala jako klíčová. My jsme mohli vykompenzovat tu ztrátu na té rostlinné výrobě, Právě tím, že máme tu živočišnou výrobu nebo tu bioplynovou stanici, to znamená výrobu elektřiny. A naše farmy taky neměly skvělý rok, pochopitelně, jako z hlediska hospodářského výsledku, ten rok 2023, ale daleko se nám podařilo zmírnit ty dopady a nebyli jsme v takovém distresu, jako hodně farm, které jsou právě jenom na rostlinou výrobu zaměřené. Zase se na to dá dívat dvěma, dvěma pohledy. První pohled může být super, bude víc farem potenciálně na prodej to byl takový ten agresivní pohled, který tady úplně nechci prezentovat, ale je to, je to naprosto jako relevantní a vidíme to na tom trhu, že například oproti roku 2022, který byl skvělý, bohužel, kvůli válce, do značné míry. To znamená, na jedné straně vám rostly ceny vstupů, hnojiva, rostla vám cena nafty, pochopitelně, takže jste měl dražší vstupy, ale zase jste měli dražší ceny komodit právě kvůli, kvůli bálce na Ukrajině. Takže hodně spekulovalo i zemědělců, drželi, drželi si tu svoji úrodu v sípkách a říkali, ta cena pšenice ještě půjde nahoru, prodáme to dalších 70% dráž a takhle se snažili na tom ještě víc vydělat. Takže rok 22 byl zase extrémně dobrý pro zemědělství. To znamená, my nepanikaříme, když potom přijde rok 23, nechodíme tady úplně jako protestovat před vládu, ačkoliv to, nechci to z, jako zlehčovat, jo. Není to jediný problém, který tady ty zemědělci prezentovali a s některými z nich se stotožňujeme, a to asi jiná debata. Nicméně chci říct, jenom díváme se na to, snažíme se dívat objektivně a říkat, měli jsme skvělý rok, máme horší rok, uvidíme, co přinese další rok. Vy jste zmínil tu nedávnou stávku nebo ty problémy, které tady byly. <laughs> tam úplně tu otázku nesměřu. Byť teda v ten den vlastně jsme jeli zrovna sem natáčet podcast a, byli jsme tady asi hodinu dřív, protože jsme mysleli, že Jižní spojka bude plná traktoru on tam nebyl ani traktor, ani auta, takže, takže to bylo v pohodě. Ale spíš jsem se chtěl zeptat, v jaký kondici vlastně to české zemědělství je v porovnání třeba se světem nebo s Evropou, která, ve který jsme vlastně. A jestli vlastně zde je prostor pro ty, řekněme, menší farmy, právě jste zmiňoval, že třeba ano, to jsou třeba ty velikosti farm, které vám se nevyplatějí, a nebo jestli ty hospodářství směřují spíš do ruky těch velkých hráčů, protože mm. samozřejmě vy jste zmiňoval, že nemáte za sebou žádný oligarchu, tak nevím, jestli jste narážel <laughs> na, na, pana Babiše, ale, ale Agrofert asi je jednička, že jo, v rámci nějaký uh, rozlohy, kterou obhospodařuje. Uh, vím, že relativně nedávno se do, do toho odvětví pustila i GNT banka, která, mm. nebo JNT, uh, vlastně, který skoupilo taky nějaké farmy a, Spírat. a, a, mm. a, a, a a tak dále, tak v jaký kondici to zemědělství je? Když bych chtěl odpovědět na tu první část otázky, hrozně špatně se to srovnává, jako české zemědělství versus Evropa versus svět, je to úplně jiná, to je úplně jiná písnička. Jo, nedokážu srovnat Ameriku, která má úplně jiné komodity, jiné regulace, jo, versus Evropa, versus Česká republika, to jsme jako extrémně jako neporovnatelné za mě celky. Můžu se vyjádřit k České republice, obecně i s Evropou, s Evropskou uní. Jsme přeregulovaní, je to, ta Evropská unie vůbec jako společná zemědělská politika historicky tvořila jednu ze základních a do dneška je to, nevím jestli už je furt největší výdaj rozpočtu evropského, buď to první nebo druhý, teď nechce, abych, abych, abych tady lhal, ale furt se to blíží k 50% veškerých výdajů evropských rozpočtů jde na společnou zemědělskou politiku a tam vznikají ty regulace, a teď se přesně byl britský rabat, teď se hádá Francie, Itálie, a teď se vám hádá, když tam zupalo Polsko, to východní křídlo, včetně nás, co jsme si dokázali nebo nedokázali vyjednat pro naše zemědělce. To znamená, celkově ta společná zemědělská politika napříč státy Evropské unie je extrémně regulovaná a ukazuje se to právě třeba teď aktuálně na tom, na těch, komu, na těch cenách komodit, kdy můžeme říkat, a teď já vůbec nechci, aby to vyznělo, že to je jenom Ukrajina, on to byly ruské obilí a tak dále, že oni mají jiné regulace, nemusí používat taková hnojivá, mohou se řídit, jo, my, my samozřejmě ty, ty náklady, jaký náš zemědělec má na vypěstování jedné tuny pšenice, jsou diametrálně odlišné od toho, co může mít někdo v Rusku, nebo na, jihu, na jižní polokouli nebo v Americe. A v tom, v tom je ten zásadní rozdíl, proč to není úplně porovnatelné. A potom se může stát, že například na nějakém státě uh, Evropské unie koupí tady to obilí, přebalí to a řeknou, to je naše obilí tady a teď vy to nedokážete dohledat. Takže to je taková spekulace, jenom říkám, proto je to značně, do značné míry neporovnatelné. České zemědělství je dlouhodobě stabilní, výnosné, když se podíváte na farmy.cz, což je jeden z nejrele nejrelevantnějších zdrojů, poskytují vždycky ten vývoj, zpráva o vývoji vývoj zemědělství za každý rok, teď nevím, abych to nekomolil ten název, tak tam máte zisky českého zemědělství, které se jako stabilně drží na vysoké úrovni i, i, rostly poslední roky až právě na ten poslední rok. Tam je vidět, že českém zemědělství se daří, ačkoliv vidíme, nebo já si myslím, že hodně jsou zveličovány ty negativní zprávy. Já to chápu, přijde špatné počasí, krupobytí, tady nějaké záplavy, špatná zima nebo tuhá zima, nebo pak zase je moc lehká zima. Vždycky něco přijde a tady ty zprávy se hodně do toho zpravodajství se jako líbí, teď se, to jako, teď se to. ale ty dobré roky se tam nezmiňují. Jo, takže já právě bych nechtěl, uh, a tím nesnižu ty problémy, které tady jsou, a je, není to vůbec lehký obor, a zemědělci to nemají lehké. Na druhou stranu bych byl i rád, i za nás, kdyby tam prezentovali ty úspěchy a prezentovali se i to, že tomu zemědělství se daří, že ti lidé se mají dobře. A tím přecházím k té druhé, nebo ne všichni, ale většina z nich třeba, kteří to dělají dobře, i ty menší zemědělci. Když přecházím k té druhé části otázky, ty farmy tady jsou, po privatizaci. Tady jsou tady rodinné farmy, které mají třeba 100 hektarů, 200 hektarů. Nemusí to být jenom velké kolosy. A pokud to dělají dobře, často v rodinném kruhu a mají to komu předat, tak těm farmám se daří. A za ty roky, které ty, kdy ty farmy provozují, se jim podařilo nashromáždit nějaký majetek, vydělat si pěkné peníze a já jim to z celého srdce přeju. A pak přichází k té druhé fázi, pokud to nemají komu předat, je tam ta generační obměna, nějaké nástupnictví, tak se pochopitelně stává, že tu farmu prodávají buď to svému sousedovi, což je nejběžnější, toho znají, oni rádi to prodávají někomu, kdo ví, jak, kdo ví, jak hospodaří, a je to ta volba pro ně, anebo nějakému pochopitelně většímu celku, který má ty peníze. A proto si nemyslím, že je to úplně špatné jako na prvoplánu je špatně, že tady vznikají nějaké větší celky. Samozřejmě jste zmínil Agrofer, pochopitelně jako největšího hráče, GNT, co koupilo vůbec portfolio farem od, od Spearheadu jako fondu. Pak tady jsou další, které, které nebudu jmenovat, protože nejsou tak jako na očích, ale české zemědělství se pro velké hráče a nechci říkat miliardáře, ale prostě celkově bohaté, bohaté lidi stalo tím bezpečným přístavem, do kterého investují a skupují jak půdu, tak i farmy po celé České republice a my se s nimi setkáváme při těch akvizicích těch farem dost často. Takže vím, vím, kolik lidí se v tom pohybuje a kolik lidí má zájem právě na skupování půdy. Jelikož ona jako se nerošířuje, už nemá kam, To máte limitované množství půdy, to prostě jí víc nebude, naopak spíš mín s ním, jak se samozřejmě zasítěává a stavejí si spíš nemovitosti. Takže to prostor tady pro menší farmy je, pomáhá tomu hodně Evropská unie, která se snaží ty dotace tlačit právě směrem k menším zemědělcům, došlo k nějakému omezení té distributivní platby od Zisifu do 150 hektarů, nad 150 hektarů už potom máte nějakou regresi dolů, že těch dotací nemáte tolik. To samozřejmě pomáhá nebo má to nějaký efekt, právě pomoci těm menším, menším zemědělcům, ale asi to nezbrzdí úplně nebo nezastaví ten proces nějakého scelování těm velkým hráčům, mezi které můžete řadit i nás, nebo zatím ještě ne, ale chceme se tam dostat. Ale já bych tady právě chtěl ještě, ať to ukončím, zmínit jednu klíčovou, za mě vůbec jako myšlenku, a to je ta, že my jsme fond, to znamená, ano, můžete nás vnímat jako jeden subjekt, jednu akciou společnost, když půjdu úplně jako uh, ad absurdum ale za náma stojí dneska už ke stovce drobnějších investorů, čtěně sehoře našeho kapitálu a tím pádem my jsme sice jedna společnost, ale za náma, nechci říkat, je to jako družstvo, urba družstva, ale prostě jsou tam menší hráči, respektive pardon, investoři a v tom si myslím, že se odlišujeme od zmíněných uh, nějakých skupin nebo uh, oligarchů. A uh, už zmiňoval uh, ty, ty dotace, jak, jak velký podíl se to dá tak uh, jako nějak vydefinovat nebo vyčíslit, uh, asi mělo by to jít, uh, tak právě ty dotace hrajou vlastně roli po tom financování. Vyčíslit se pochopitelně dají na každou farmu, ale je to extrémně individuální. Každá farma záleží v jakém je režimu, v jaké nadmorské výšce, jakou strukturu té výroby má můžete mít farmu, která má 20 celkových příjmů z dotací, anebo farmu, která má 70 z dotací. Záleží to, pokud například vezmu naši farmu na západě Čech, která má e, trvalý travní porost, kde se to s jednoduším pasou krávy na maso, vy tam nemáte žádnou rostlinnou výrobu, spási, krávy to spásají a vyberete hlavně dotace na tu plochu, to jsou ty právě ta distributivní platba z Evropské unie, která vezme, kolik máte hektarů, kolik obospodařujete, a tím pádem a vyčíslí nějakou, nějakou, částku. A pak máte samozřejmě jinou farmu, konvenční farmu, která má daleko víc toho produkuje, rostlinou výrobu, může mít tu bioplynou stanici, může mít zase to mléko a najednou ty dotace vám tvoří 10-20% celkových tržeb. Nicméně dotace jsou, byly zásadní, dá se to dělat bez nich, ale samozřejmě daleko méně ziskově a ne každá farma. Musíte s nimi, musíte je plánovat a musíte s nimi počítat proto byl ten problém, a to se ještě jednou krátce dotknu toho protestu těch zemědělců. Pokud se vám spozdí platba, že tady prostě česká administrativa mám o půl roku spozdí dotace, no a co, tak je dostanete. Ale půl roku v tom zemědělství jako není krátká doba, a vy to dostáváte v nějakých vlnách během toho roku a musíte si plánovat celkové investice, plánovat výdaje a spadnete do nějakého kontokorentu, nebo musíte zase mít nějakého akcionáře, který vám dá nějaký překlenovací úvěr, musíte mít nějakou sílu, tím pádem si uvědomujeme moc dobře, že menší zemědělci, pokud jim o půl roku spozdíte značnou část jejich příjmů, tak se můžou dostat do problémů, zpozdí se jim faktury za x věcí a není to jako není to jednoduchý stav pro ně. Takže je důležitý plánovat ten cash flow a je to cyklický biznis a i v rámci jako nějaké seasonality během toho roku to zemědělství přesně víte, kdy sklidíte, kdy prodáte, kdy dostanete dotace a musí ten cash flow plánovat přesně na ty měsíce takže s dotacemi se počítá, máte nějak zhruba, víte, kolik dostanete, někdy se osekají. Ještě možná řeknu, je to strašně složité téma. Jo, on tady málo kdo ví, no, málo kdo ne, ale ten, kdo se nepoběh v zemědělství, neví, že máte pak nějaký PGRLF, jako české dotace, jako národní dotace, pak máte ty evropské, na co všechno, že máte na úroky, můžete čerpat na to, že jste znevýhodněná nevýhodné morská výška, lokalita, jo, a vy můžete čerpat na... na nechci říkat tisíc věcí, ale mnoho věcí a každý víceméně nebo média se zaměřují jenom na tu jednu složku, což je ta redistributivní platba z Evropské unie, přesně těch nad 150 hektarů to jde dolů a teď se každý ptá, co budete dělat, že vám berou ty dotace. A už potom lidi nevidí tu druhou část, jakože, no, ale my máme ještě jako dalších x dotačních titulů tady vedle a vůbec jako zažádat o ně je samozřejmě nějaká administrativa, ale není jenom jedna dotace, ty dotací jsou asi stovky. Se říkám, že zase ale vlastně by měla být vaše velká výhoda, protože když vemu, že máme tady složitý dotační systém, v kterém se zorientovat si myslím, že není úplně jednoduchý pro někoho, kdo v tom řekněme působí tady v tom oboru už třeba řadu let. Byrokracie, která vždycky samozřejmě je přítomna tam, kde jsou velké regulace, což tady v tom odvětví taky platí, tak umím si představit, že i řada těch právě rodinných firm, kde ty lidi opravdu jako rozumějí té samotné práci, rozumí tomu zemědělství. Tak ale se potom právě můžou ztrácet a vlastně jako dělat menší nebo větší chyby tady v těch řekněme věcech administrativních. A to, tak si říkám, že mohla by vlastně vaše velká výhoda, protože vy to máte zmáknutý, že tohle to prostě, nebo mělo by to tak být? <laughs> mělo by to tak být, trochu si říct, že je to samozřejmě klíčový téma, ty dotace, takže soustředíme se na to a ano, správně jste zmínil, ta administrativa neustále bopná A není to jenom u dotací, je to u všeho možného. Je to zemědělství obecně, abych se i vrátil k té otázce předtím, o, jako ve srovnání s jinými sektory, je extrémně regulované odvětví. Vy, vy nemůžete, jako v každé, nějaké, když si kopíte nějakou jinou firmu, tak vím dělat různé restrukturalizační kroky a budete to dělat úplně jinak. Tady jste fakt přeregulovaný, všichni vás sledují, co, co můžete a co nemůžete. Když například zažádáte o dotaci, tak se musíte zavázat, že zároveň s tou dotací, ale vy uděláte něco navíc, nějaký další krok. A jak ho porušíte, tak vám ty dotace seberou. Takže vy musíte dodržovat toto. Potom musíte správně sít, chodí vám kontroly. Musíte dodržovat, jo, sledují vás teď no, satelitem, GPS-kou, kde přesně, jak to hnojíte, co děláte. Jako těch kontrol, které vám přijdou, Evropská unie, přesně, potom můžete mít z českých, z českých orgánů kontrolu, můžete mít zase z finančáku, potravinářské inspekce, bude něco. Jako těch kontrol, které vám mohou přijít a které vám reálně chodí, je ročně klidně, jako k deseti, nám přišlo na jednu farmu. A ty dotace, jelikož je to dotační odvětví, tak samozřejmě hodně se kontrolují ty dotace. Potom slýcháme ty různé kauzy, ale to prostě jsou jediné kauzy, ty dotace většinou jsou jako v pořádku. Nicméně vyplnit tu žádost, jo, teď, když se podává hlavně na ten ZISIF, to je do půlky května, tak to opravdu to jsou jako lejstra, to jsou desítky stran, kde kdyby to musíte vyplnit a to není jako, že tam vyplníte, jo, máme tisíc hektarů, tečka, podpis, posíláme. To jsou skutečně jako věci a zavazuje se, se říkám, na další roky k tomu, že budete něco plnit, že neuděláte ABC, jinak potom zase musíte zpátky vracet tu dotaci. Je to složité téma a přesně vy, jak jste popsal, mnoho nechci říkat mnoho, ale určitě se najdou dneska už i ty starší generace, které, které říkají, já už to nemám zapotřebí, já už tohle cestou jít nechci, já už tu farmu radši prodám, než se tady, tím, tady s tím pachtit na stará kolena, než to zjednoduším. Já se možná ještě vrátím k teď možná mi potvrdíte nebo vyvrátíte, jestli to je potenciál toho odvětví taky. Nakousli jsme vlastně tu generační obměnu v českém zemědělství nebo hospodářství. My jsme tady měli Davida Fogada z Adaxu, který hmm. vlastně již fond se zaměřuje na, na firmní vlastně nástupnictví. Hmm, Nejen teda v zemědělství, spíš jako ve výrobních firmách a podnicích, ale myslím, že v tom to bude podobný, že si myslím, že ještě v Čechách se tohle to nástupnictví úplně neumí, anebo a, a nebo že prostě ta nastupující generace od ten biznis těch rodičů nemá takový zájem a vlastně pak se neví, co s tou firmou. A v tom zemědělství si myslím, že se teď tohle zažívá, že právě ty mm. rodiny, které třeba zprivatizovaly ty farmy někde v těch 90. letech, tak se teď dostávají ty majitele do nějakého důchodového věku a chtějí to někam předat. A pokud nemají kam, tak to třeba může být nějaký potenciál pro fondy vašeho typu, nebo prostě pro vás, že se k té farmě můžete dostat a mít i tam i to kvalitní předání prostě od toho současného majitele. Přesně tak, to jste popsal současnou situaci, která probíhá a asi i bude probíhat ještě teď několik let přesně s tou dobou, do které se dostáváme po té revoluci. A je to, myslím si, že u toho zemědělství je to ještě více znatelné, než u toho právě equity u těch firm, jako samozřejmě David Fogát, protože té mladší generaci se ne vždycky bude chtít jako si, jak se říká, užpinit, nohy a jít jako a ruce a jít do zemědělství a na pole a řídit farmu. A pokud se jim naskytne vidí na nějakou exitu za slušné peníze, tak určitě si radši ty peníze vezmou a budou investovat nějakým jiným směrem, což třeba u té firmy si troufnu říct, že tam se mohou angažovat od malá a ta firma se jim může předat a více se v tom podle mě najdou, než v tom zemědělství. K tomu prostě buď to máte vztah od malička a je to hodně emocionálně citová záležitost. Jo, tím se setkáváme jako zemědělství, ať už je to u toho nákupu, respektive prodeje těch farem, nebo i potom té, zprávy těch farem, ty lidi, kteří tam dělají, Nechci říkat, jsou to srdcaři, ale to jsou prostě lidi, kteří mají vztah k zemědělství. Všichni to dělají pro peníze, nebo samozřejmě pracujeme pro peníze, to je naprosto normální, ale v tom zemědělství obzvlášť k tomu ten vztah být musí. Jo, a to si myslím, že je klíčové i od, u toho nástupnictví, že buď to ten potomek to dělat chce a ta farma má k ní ten emocionální vztah, anebo radši ten, ten starší, ta starší generace to radši prodá a dá peníze svým samozřejmě nástupcům. Takže v zemědělství to je Teď téma a je to jeden z faktorů společně s tou administrativou a náročnými podmínkami, že se na trhu dá dostat k farmám, které, které jsou zajímavé. Vy v rámci propagace tak uvádíte, že váš fond nabízí investorům ochranu před inflací. Jste už na to částečně odpověděl, když jste zmiňoval rok 2022, ale jestli byste ještě pro posluchače vysvětlil vlastně, čím to je daný, že víceméně ten fond prostě je jeden z nástrojů, který může pomoct ochránit těch peníze před tou inflací. Určitě já ještě krátké jenom upřesnění, že ono, máme to na webu, je to pravda v 99% případů, pokud nám vyletí inflace na 17-20%, jako se to tady jako stalo, tak si troufnu říct, že tam se to možná na jeden rok, půl rok poruší. Nicméně, abych se vrátil k té otázce, to, proč zemědělství je protiinflační nebo dokáže poskytnout ochranu proti inflaci, je ze dvou faktorů. První faktor je ta jako prodej komodit. Vy prodáváte ceny na burzu, to znamená, když vám ta inflace nahoru, stoupají ceny komodit, které vydáváte na burzu, takže máte na straně příjmů, vyjdete s inflací, inkasujete zvýšené příjmy na straně prodeje. Pochopitelně máte i na straně nákladů, to znamená nějaká hnojiva, energie, nafta a tak dále, paliva, tam máte zase náklady ale ty výdaje, respektive, pardon, příjmy, ty příjmy to převyšují. To je první věc, faktor, kde, kde jste ochráněn proti inflaci. Druhý, kde vás to chrání proti inflaci, je i cena půdy. Jak jsem říkal, cena je, půda je omezená, množství půdy je omezené. Takže vy, když se podíváte přesně na, zase na zdroj farmy.cz, na růst průměrné ceny půdy včera, tak uvidíte, že půda v čase roste, rostla někdy 15%, dvoucifernými čísly v posledních letech dost značně. Od roku 2010, pokud se nepletu, jsme na 3,5 násobku ceny za hektar. Minulý rok to nebylo tak významné, to myslím byla 3% cca ceny půdy, protože už hodně vzrostla významně, ale jako nestalo se, asi si ani nestane, že by cena půdy klesala. Že tam máte nějakou stabilitu a máte tam, uh, máte tam jistotu. A říkám, cena půdy porážela inflaci. Růst ceny půdy porážel růst cen spotřebitelských. Takže tam je nějaký druhý faktor, kde by vás to chrání proti inflaci. A kdybychom si právě podívali jenom na růst cen půdy versus uh, růst inflace, nebo, tak vidíte, kromě toho zmíněného roku 2022, že se to vždycky, prakticky vždycky, jako naplnilo. Plus tam máte ty komodity, jak jsem zmínil. Pašku, můžete na závěr zmínit nějaký základní parametry fondů a možná trošku přiblížit, kdo je vlastně cílovým klientem toho fondu? Cílovým klientem je to fond kvalifikovaných investorů, takže minimální investice je 1 milion českých korun nebo ekvivalent v eurech. Máme i akciou třídu v eurech. Typickým klientem nebo cílovou skupinou jsou investoři, kteří už mají nějaký majetek a tuto investici vnímají jako diverzifikaci. Já sám pocházím z prostředí privátního bankovnictví, paní Zichová taky investiční bankovnictví 25 let, takže nikdy bychom neřekli investorům, ať dají své peníze, tady mají volný milion a dají k nám do fondu. To určitě není ta cesta a nedoporučuju to. Ačkoliv náš fond vnímám a sám ho řídíme jo, za, za, stabilní, za v konzervativní a eh, ne to vám říct bezpečný, ale jako dobrou investici, tak vždycky je to alternativní investice a měla by tvořit k 10% portfolia. Takže cílový klient by měl být někdo, kdo už má nějaké dluhopisy, má nějaké termínované vklady, má nějaký majetek a toto bude vnímat jako vedle realitních fondů, které jsou tady hrozně oblíbené, samozřejmě v Čechách historicky, nejenom fondy, ale i nemovitosti obecně, tak určitě do portfolia patří jako alternativa zemědělská půda potažmo farmy z těch důvodů, které jsem tady zmínil. Takže to je náš, náš cílový klient, který by měl investovat minimálně ten 1 milion korun. Co týče parametrů, tak jsou velmi obdobné těm nemovitostním fondům, to znamená nějaká, nějaký investiční horizont pět let, investice tím pádem na pět let, poplatková struktura, to je, asi nebudu zmiňovat, dá se, dá se dohledat. Říkám, i když se třeba potkám s otázkou poplatkové struktury, tak já říkám, Poplatky jsou jedna věc, dívejte se na čistý výnos. To znamená, já vždycky, když mluvím s investory, tak říkám, náš čistý výnos za první rok byl 11,7%, teď za druhý hospodářský rok, který ještě zmíním, že je posunutý od června do června, tak budeme k 13, nebo jsme přes 13%. Říkám, a to je to klíčové, na co se díváte, čisté zhodnocení pro klienty. Uh, no, takže cílíme, tím bych asi zmínil ten poslední faktor, cílíme k 10%, zatím jsme to vždycky porazili, chceme, no, plánujeme taky nadále pokračovat. Z vás ještě na závěr můžu uh, poprosit v krátkosti, vy jste zmínil uh, Kateřinu Zichovou, zakladatelku fondů hmm. fondu, společně vlastně s Petrem Novotným, tak jak moc tyhle ty dvě osoby vlastně jsou pro ten fond důležitý, kromě toho, že samozřejmě ho založili, tak předpokládám, ty kdo založí, tak jsou vždycky důležitý, ale, ale jak to třeba pomáhá tomu samotnému biznisu? Určitě to, že za fondem primárně stojí Kateřina Zichová, velmi pomáhá biznisu. Je to je to tvář, je to, nechci říkat, aby to, bych to snižoval jenom na PR, ale je to samozřejmě klíčové, že tím stojí člověk, který už má zkušenosti, která si prošla transakcemi, ať už v solárních elektrárnách, větrných elektrárnách, ať už se na trhu pohybuje prostě celkově k 30 letům, dodává, dodává tomu fondu nějakou vážnost a nějaké zkušenosti a vůbec to gro. Takže to je určitě Kateřina a její přínos je pochopitelně velmi značný a Petr Novotný, který hodně pomohl začátcích vůbec té myšlence tomu, kdy jsme se rozhodovali, co s těmi farmami dělat, tak Petr Novotný nám víceméně pomohl se propracovat k tomu a ne, ne přesvědčil, ale řekl nám, jo, pojďme do toho, protože on už sám má fond Československý fůdní fond, foodní fond, foodní <sík> takže nám řekl, jo, to je dobrá myšlenka, určitě bych se toho nebál. Tím pádem se stal jedním z zakladatelů a Petr taky je známá známá persona tady v investičním světě. Má vlastní podcast, nebo měl víc, jich víc těch podcastů, i nějaký televizní, myslím, pořád. Takže to určitě pomáhá při distribuci, že tam je Petra novotného a klienti ho často znají. A uh, Takže určitě tyto dvě osoby jsou klíčové celkově pro fond, fundraising a PR. Já se ještě zeptám uh, na. Otázku likvidity, když investor teda má zainvestováno, chce vybírat, tak za jak dlouhou dobu je reálný, aby dostal peníze zpátky. Myslíte po tom uplynutí těchto investičního horizontu, nebo myslíte obecně, kdykoliv? O, obecně v podstatě. No, pokud tam máte, že třeba nevím, v nějakém období je, je, ta, je ta doba té výplaty delší, hmm. tak o, klidně, klidně jako v prostě v té obecní rovině. Jak jsem zmínil, je tam hard lock up, neboli nejde vybrat peníze do tří let, pokud mm -hmm. se nenajde protistrana, ať už ten mm -hmm. klient se nenajde proti nebo osloví nás a řekne, jako my jsme otevření klientů, to znamená, že klient přijde, řekne, mám tady problém, takový a makový, potřeba bych ty peníze vybrat, tak nechci tady, aby to zaznělo do veřejného prostoru, že my odkupujeme na vlastní jako knihu, jo, něco takového. Fond to od vás nevykoupí, protože ve statutu máte, že do tří let to prostě prodat nejde. Mm -hmm. Ale pokud bude nějaká extrémní situace, tak se budeme snažit hledat nějaké řešení. Ve fondu máme prostě, my jsme jako investiční zprostředkovatel, jako Verdi Capital, to znamená, můžeme poptat nějaké klienty, můžeme přistoupit k nějakému řešení a budeme se snažit hledat řešení pro toho klienta. Mhm. Fond nemůže požádat, fond to od ní nevykoupí. Potom máme mezi třemi a pěti lety možnost odkupu už i fondu, nicméně se srážkou 30%, což je prostě nějaká incentiva, aby to lidé v fozovkách nedělali, ale pokud budou v nějaké situaci, že budou potřebovat ty peníze prodat, tak mohou. Nebo ty akcie redemovat zpátky fondů. Po pěti letech může klient kdykoliv peníze žádat o odkup a peníze si vybrat. Já ještě tady zmíním jednu věc, že často mají fondy pětiletý horizont nebo lockup, jak se říká, potom mají jeden rok na vypořádání. U nás je to, že klient může požádat už po čtyřech letech, pak máme rok na vypořádání, to znamená po těch pěti letech, skutečně ty peníze dostane po pěti, ne po šesti. Uh -huh. A potom uh, už to tady tak nějak postupem toho rozhovoru nebo v průběhu toho rozhovoru zaznělo, ale uh, ty tři farmy, které vlastníte, tak ještě si byste uh, je případně byl schopen vydefinovat, vlastně na co jsou konkrétně zaměřený, ať si investoři uh, nebo potenciální investoři představějí, jak se vlastně uh, ty jednotlivé farmy chovají a co tam v podstatě se produkuje. <laughs> Určitě, když začnu zleva nahoře, to znamená Karlovarsko, Sokolovsko, Chebsko, a ve Holding Farma, tak tam máme, jak my jim říkáme, masňáci, to jsou krávy bez tržní produkce mléka, které se pasou, to znamená obměna stáda, stádo se prodá, jde na porážku, my to neporážíme, my ty krávy prodáváme, to znamená zaměřeno na, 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 na cimentál, limuzíny, máme tam krávy 700, 800 kusů dobytka. Potom, když půjdu na Domažlicko, k Plzeňsku, tak to je akvizice z konce roku 23, Tam máme také opět krávy bez tržní produkce mléka, máme tam prasata a máme tam rostlinnou výrobu ječmen, pšenice, oves. A poslední farma, která je na Pelřimovsku, tak tam máme krávy tentokrát s tržní produkcí mléka, máme tam nějaké bíky na maso, máme tam taky krávy na maso, ještě samozřejmě potom tam máme rostlinnou výrobu, a máme tam i bioplynovou stanici, kde dodáváme jak pro sebe, tak i do sítě elektrickou energii. A ještě zmíním, že tady ta farma má konvenční režim, to znamená, máte nějakou kejdu, máte nějakou řepku, tím krmíte bioplynovou stanici, nebo respektive hnojíte pole, to vyprodukuje řepku, to nakrmíte společně s jinými věcmi do bioplynové stanice a máte nějakou cirkulární ekonomiku. Takže ta farma funguje v malinko jiném režimu než ty předchozí dvě. A nějaká akvizice, kterou teďka v nějaké dohledné době máte v plánu? akvizic ty plánujeme nonstop. stop to znamená, jako na farmy se díváme dnes a denně, i když nějakou koupíme, tak už se díváme na další, protože jak jsem na začátku zmínil, růst je to klíčové pro fond a celkově, aby se, aby se dařilo investicím. Takže ano, ne, nebudu určitě říkat konkrétnější věci, ani nemůžu, ale ano, díváme se teď blíže, nebo jedna, jedna je hodně blízko ta transakce, už jako ladíme nějaké finální podmínky, je to, na Moravě, je to na Moravě tentokrát, takže bychom expandovali i na Moravu. Jedna je severní, jedna je jižní, takže dvě máme na stole, ale chodí nám jich relativně hodně, ale vy se fakt musíte vybírat. Nám jich rukami prodou desítky ročně určitě, ale je, je potřeba dobře vybírat i právě z toho důvodu, že jsme fond a snažíme se dělat jenom dobré transakce pro klienty a chovat se s řádné řádného A jak se říká, nemůžeme si dovolit kopy cokoliv, ale musí to fakt mít hlavu a patu, abychom ochránili jak naše peníze, tak i investorské peníze. A uh, vy sám máte zainvestováno? Mám. <laughs> mám, takže mám tam skin in the game, jak se říká, takže <laughs> ano, jsem motivovaný dnes a ráno, dnes a denně, aby se fundu dařilo. Václav, moc děkujeme, že jste dorazil a děkujeme za dnešní rozhovor. Já děkuji za pozvání. A taky děkuji, mějte se hezky, naschranou. Na, shranu. na, shranu. na shranu.